Paní učitelka říkala, že mám dyslexii. Podíváme se na to a zjistíme, na čem jsme. A co to je? To je taková pohádková knížka, plná magických bytostí. A taky pár záludných slovíček. Tak se na to hezky soustřeď a dávej pozor, co čteš. Snad nechceš jít s ním. Kluci, to je moje jediná šance. Konečně zažije dobrodružství. My víme, po čem toužíš, poutníku. Kde pak? Já už pro smích nebudu. Něco se děje. On odešel od vznešené kouzelné vily. Vašku? Juro? Hele, sorry, ale... Nemáte nějaký lahve? On to řekl.